Vážené dámy, vážení pánové, děkuji za milé uvítání a vás upozorňuji, že se stáváte obětí mého experimentu, protože jsem vybral téma, které souvisí s regionem, s Ústím nad Labem, ale zároveň je to téma, které jsem badatelsky poprvé dělal před 40 lety. Trvalo to mi to dlouho, než z toho vyšla poměrně rozsáhlá studie před 27 lety. A tak jsem byl sám zvědav, co to se mnou udělá, když se k takovému tématu vrátím. Byl jsem překvapen, protože opravdu tu studii jsem zpracoval velmi poctivě, ale ten časový odstup zároveň je takový, že člověk se na stejný problém dívá jinýma očima, má jiné zkušenosti, i badatelské, a napadají ho věci, které ho dříve nenapadly, protože překoná ten dynamický stereotyp, že pracuje neustále se stejným materiálem a náhle ten časový odstup mu otevře oči. Bitva před Ústím nad Labem na dnes již neexistujícím bojišti se odehrála 16. června 1426 v neděli. Důvody, proč k té bitvě došlo, jsou zjevné. Dříve či později muselo dojít ke konfrontaci mezi saskými zájmy v severních Čechách a mezi husity, kteří od poloviny 20. let systematicky rozšiřovali svou kontrolu nad okrajovými oblastmi Českého království a zároveň si uvolňovali prostor a cestu k výpadům jednak do vedlejších zemí koruny české, na které se pokoušeli ovládnout a které byly katolické, konkrétně tedy v té oblasti zdejší do Horní Lužice, a také pochopitelně ve snaze zasáhnout nepřítele na jeho vlastním území, a to se týkalo právě té oblasti Míšeňská, Saska, Saska-Vittenberská a Durynská. Právě vládnoucí rod v této oblasti, Vetinové, byli protihusitsky naladění a zúčastnili se i té první protihusitské kruciáty v roce 1420. Máme tři Vetiny, tehdy před Prahou dva Fridrichy a jednoho Viléma. I saské zájmy tady v severních Čechách byly ovšem staršího data. Míšťané sem pronikali majetkově už ve 14. století a v roce 1423 v dubnu Zikmund Lucemburský z titulu českého krále, jehož královské důstojnictví ovšem husité nerespektovali, udělil do zástavního držení Fridrichovi prvnímu bojovnému z rodu Vetinu města Most a Ústí nad Labem, přičemž v držení Vetinu bylo ještě město Osek, bylo ještě město Duchzov, hrad Osek, a Vetinové měli posádku také na zde nedalekém hradě Blansko, Blankenstein. Hrozilo z českého pohledu tedy nebezpečí, že tady vznikne jakási saská enkláva už na území
českého království, která by se mohla stát základnou pro vetinskou sekundogenituru a že by vlastně ta oblast nejší severočeská vytvořila jakýsi kompaktní celek s těmi vetinskými državami na druhé straně Krušných hor. To bylo nebezpečí, které si čeští politici a čeští státníci uvědomovali velmi silně, zvláště potom v pozdějších desetiletích Jiří z Poděbrad, který, jak známo, potom udělal za těmito vetinskými nároky a požadavky tečku, když uzavřel z Vetiny v Chebu v roce 1459 dohody o vypořádání, vše to neznamenalo, že by se Vetinové vzdávali úplně svých nároků v českých zemích, protože, jak někteří z vás jistě vědí, tak v roce 1458 Vilém Saský kandidoval na český trůn a později o český trůn projevil také zájem vévoda Albrecht v roce 1471. Ale zpátky do toho roku 1423-1426 postavení Fridricha I. Bojovného jako míšeňského markraběte se zlepšilo právě to v roce 1423, protože Zikmund ho učinil kurfürstem svaté říše římské, čímž se Fridrich Bojovný dostal do nejvyššího ranku říšských knížat mezi volitele římského krále a jednou tedy zveličil na tehdejší středoevropské politické scéně. Musíte, jak jsem říkal, v roce 1425-1426 postupně přecházejí do ofenzívy na českém území a uvolňují si prostor k výpadu do zahraničí, nejenom tedy se stahou tak vládnout sever, ale třeba i na Moravě, kde v roce 1426 obsadili Břeclav, klíčovou pevnost, odkud mohli pronikat do Dolních Rakous a do Uher. Tady v severních Čechách to bylo poměrně složité, protože celý ten pás vlastního podkrušnohoří byl v katolických rukou, jak už vyplývá z toho, co jsem říkal o těch saských državách. Byly ovšem tady i další katolické lokality, jako například hrad a město Krupka, které patřily hornolužickému Vojtovi Albrechtovi z Kolnic. Byl tady hrad Kišper, na kterém seděl rytíř Edgar z Polenska, von Polenz. A samozřejmě bychom takhle mohli pokračovat směrem potom na západ až do oblasti vlastně toho západního podkrušnohoří. Zatímco východním směrem pod Lužické hory byla velmi silná katolická šlechta, ať už to byli katoličtí příslušníci rodu Wartenbergů nebo Donínové na Frýdlantě, Biberštejnové. Takže opravdu to byl pás, do kterého se husité velmi obtížně dostávali a o který se mohl opírat Zikmund Lucemburský. V roce 1425 ještě měli husité poměrně svázané ruce z prostého důvodu, protože probíhal mezi nimi zápas o dědictví po Žižkovi. Žižka zemřel 11. října 1424 a zejména tedy velké napětí bylo mezi táborským a sirotčím východočeským husitským svazem a pražský svaz husitský velmi oslabený tomu vlastně jen tak sekundoval, přihlížel. Ale v roce 1426 už se situace vyjasnila a vznikla poměrně pevná organizační struktura husitských svazů táborského, sirotčího a pražského, které se opíraly o stejný model
To byl model, že existovalo polní vojsko, stálé polní vojsko, které měli i Pražané. Potom to byly vojenská obec takzvaných domácích hotovostí, to je z těch měst, které patřily do příslušného husitského svazu. A potom to byli šlechtičtí spojenci jednotlivých husitských svazů. Čili bylo to vlastně takové federativní uspořádání. V čele těch svazů stál vlastně duchovní vůdce, jako ideový představitel, politický představitel, což byl u táboritu Prokop, kněz Prokop Holý, byl to kněží u sirotku, kněz Prokopek, a u Pražanů měl tuto roli nejpozději od roku 1427 mistr Jan Rokycana. Co je důležité, že v roce 1426 už existovala ta polní vojska, polní vojsko siročí, vlastně vzniklo ještě za Žižkova života v roce 1423, polní vojsko táborské se sformovalo v roce 1426 a vlastně ty pražské síly vlastně taky dostávají pevnější strukturu v tomto období. Takže to byl předpoklad pro tu úspěšnou husitskou ofenzívu, která potom pokračovala v roce 1427 a která se na mezinárodní scéně ve 30. letech potom vynutila jednání s Bazilejským koncilem o husitském programu. Nebyly to jenom důvody samozřejmě politické, státoprávní, které vedly husity k tomu, aby se pokusili ovládnout cesty do zahraničí, ale také ekonomické, protože na husity byla v roce 1420 uvržena obchodní blokáda, a když nebylo jí možné dodržovat nikdy vždycky s těmi obchodními blokádami, je to samozřejmě velký problém, platí to i v současném století, tak přece jenom byla nepříjemná a husité samozřejmě žádali si zboží jaksi pro české obyvatele a také tady byla velká zátěž těch polních vojsk, která se musela z něčeho živit. Jejich zásobování a vyživování právě v českém prostoru bylo neúnosné vzhledem k obyvatelstvu, takže bylo lepší, když se živili za hranicemi, čím tady byly důvody i jasně ekonomické, a nebylo to nic nového, protože třeba stejně si počínal francouzský král Karel VII, který své stále vojsko posílal do zahraničí, aby se tam uživilo samo. Na jaře 1426 sirotci podnikli pokus proniknout do oblasti Lužických hor. Využili tedy své základny, kterou si vytvořili mladé Boleslavy a v českém dubu, jehož se zmocnili v roce 1425, a pod vedením Jana Romanoče z Dubé vypálili Mimoň, obsadili Benešov nad Ploučnicí, přičemž v tom Benešově podle zprávy jednoho Václava z Lipska nebo von Leipzig, tak ten tam dali popravit členy městské rady tím způsobem, že je pověsili hlavami dolů, což byla zvláště potupná, ponižující záležitost, která, jak víte, se táhla potom i do 20. století, protože v období byl postupně takhle pověšen Benito Mussolini, takže to má znakovou povahu, a dokonce, že tam dali pobít veškeré mužské obyvatelstvo starší 12 let, což se mi zrovna nezdá, protože většinou to bylo až od 14 let, to bylo považováno za moment, kdy
hoši, jinuši jsou už bojeschopní, ale je možné, že právě ta zpráva byla zveličená jenom proto, aby mobilizovala katolické síly proti husitům, proti Roháčovi, protože byla ohrožena Česká Lípa, tehdy se jí říkalo Lipí, která stejně jako Benešov nad Loučnicí patřila Hinkovi, Berkovi z Dubé. A samozřejmě její pád by byl velmi nepříjemný i pro horolužické šestiměstí, které situaci na českém území od roku 1421 velmi pečlivě monitorovalo, protože se obávalo případných pádů husitských vojsk. Takže v Horní Lužici nastal poplach, dokonce z Hořelečky vyslali 23 střelců do Lipého, ale bylo už pozdě, protože posádka Lipého kapitulovala a sirotci tam získali velmi důležitý opěrný bod, pevnost, ze které potom pořádali tažení proti Horní Lužici až do roku 1434. Zároveň byly v pohotovosti i táborité, kteří se rozhodli pomoci Jakubkovi z Břesovic, což byl původně moravský nižší šlechtic, který kde se vzal, kdo se vzal, se stal husitským hejtmanem Bílině. Bílina byla jediný pořádný opěrný bod pod Krušnoří, který husité získali na Albrechtovi z Koldic v červenci 1421. Kdy se tam Jakubek stal hejtmanem, není jasné, nepochybně jim byl v roce 1425. Podle mě přišel do Prahy s Haškem z Valdštejna, z Moravy, ze Sovice Soho, Uherského Hradiště a udělal mezi Pražany kariéru a pak se vlastně na Bílině a pod Krušnohoří osamostatnil. Táborité spolu s Prokopem Holým, ale jak probíhaly ty operace, není jasné, protože prameny se tady velmi liší a někde se spoléhá i na zprávy zaznamenané až na počátku 17. století. Jenom víme, že táborité operovali na Duchcovsku, možná, že se Duchcova zmocnili už v roce 1425, poničili tedy město Krupku, nikoli hrad, který měl držený Albrecht z Koldic. A takže to vypadalo, že ty husitské síly, protože do pole vytáhli i Pražané, Pražský svaz, jeho šlupce tehdejší byl litevský kníže Zikmund Korybutovič, že se ty husitské síly spojí někde v severočeském prostoru a udeří na některých z opěrných saských bodů v severních Čechách. Samozřejmě se pomýšlelo, že Bohuta na Žitavu nebo na Zmořanec, ale větší problém pro Sasko vyvstával, kdyby husité oblehli Most nebo Ústí. Shodou okolností v té době, v květnu 1426, zasedal říšský sněm v Norimberku, který projednával záležitosti dalšího vojenského vystoupení proti husitům. Tomu vybízel papežský legát kardinál Giordano Orsini, ale sněmovníci se nemohli dohodnout, kdo kolik bojovníků postaví. Byla to taková přepínkávaná, kolik postaví říšská šlechta, kolik postaví říšská města. Nakonec se dohodli, že by to mělo být tak 25 tisíc mužů, kteří by se měli shromáždit v bavorském chamu, to znamená vlastně u přechodu, hraničního přechodu Volmava, že jo, a odtamtud dáhnou do západních Čech, jenomže to Fridrichovi prvnímu bojovnému, který jako kurfiřté Norimberského sněmu účastnil, bylo málo platné, protože potřeboval
akutní, aktuální pomoc okamžitě, i hned zasáhnout proti těm husitům, kteří se hrnuli a operovali v severních Čechách. Nebyl přítomen, tak se iniciativy chopila samozřejmě s radou řady tedy Hrabat, jeho manželka Kateřina Brunšvicko-Lineburská, se kterou byl Friedrich seznám už v roce 1402, takže ty pozdější zprávy, jak to byla krásná rusomasá žena v roce 1426, už asi neodpovídali skutečnosti, rusomasá asi byla, ale přece jenom už měla za sebou taky nějaké porody a bylo jí přes 40, že? Takže jsou to, musíme brát taky jako ty zprávy s určitým odstupem. A ta teda vyzvala města Mnišenská, Saská a Durynská a samozřejmě i šlechtu těchto oblastí, aby se shromáždila u Freibergu na saské straně Krušných hor k 11. červnu. Ale to už bylo pozdě, protože spojené husitské síly oblehly Ústí nad Labem 28. května. To vyplývá zcela jasně z těch relací, z hořeleckých zpráv a účtů publikovaných kdysi Richardem Jechtem, že to bylo 28. května, přičemž ty husitské síly kolem města vybudovali tři tábory, tři ležení, jedno Pražané pod Zikmundem Korybutovičem, druhý táboři, kde byli Prokop Holý, hejtman táborské domácí hotovosti Jan Blech z Těšnice a pravděpodobně i tehdejší vrchní polní hejtman Jaroslav z Bukoviny. Byli tam zvláštní ležení, měli sirotci. Víme, že tam byl sirotčí vrchní hejtman Kuneš z Bělovic, jeden z mužů, do jehož rukou složil umírající Žižka svou poslední vůli. Víme, že tam byl jako velitel domácí hotovosti sirotčích měst Jan Královec z Královic. U Pražanů na pražské straně jsou zmiňováni i litoměřický hejtman Jirek Kolštejnský z Valštejna, a dokonce dva nebo tři Moravané, Jan Tovačovský z Simburga, Václav Strádnický z Kravař a Babor z Pernštejna, takže byli přítomni i zástupci moravské husitské šlechty. Kolik měli ty síly dohromady lidí, to nevíme. Dá se to odhadovat podle počtu vozů, kterými disponovali v bitvě před Ústím. Těch vozů bylo 8 kop, to znamená 480 vozů, přičemž k jednomu vozu bylo šikováno 19 až 24 bojovníků. Rozumí se, že na ten vůz se vešli jenom bojovníci tři, že jo, protože jinak tam pro ně prostor nebyl, ale v podstatě ten vůz sloužil svým způsobem jako základní vojenská jednotka, jako základ, taková minimální organizační jednotka. To znamená, že by to bylo v přepočtu něco mezi 11 a 14 tisíci muži, což v zásadě to odpovídá potom i situaci třeba u Lipan v květnu 1434. Kde, s kým byl tehdy Jakoubek Bílinský, jak se mu říkalo, Jakoubek z Vesovic, těžko říci, zda byl z Táborety, jak se někdo domnívá, nebo z Pražany, pravděpodobně z Táborety, ale nevystupoval jako samostatný velitel. 6. června podnikli husité útok na Ústí nad Labem. Ten útok byl připraven, protože kolem předtím stříleli na město z Praků, byla tam
dělostřelba, snad i nějaké bombardy, byť o nich neslyšíme. Pokusili se podkopat hradby, byly tam zákopy, jako prostě celé klasické obléhání města, které střežila saská posádka. Ale nepodařilo se město dobít tím generálním útokem 6. června, takže Ústečané měli naději, že se dočkají vysvobození od toho vojska, které se scházelo u Freibergu, přesně u vsi Bobrič, dneska je to Ober- und Niederbobrič, jižně od Freibergu, kam dokonce se vydala i markraběnka Kateřina Brunšvicko-Lineburská, která tam předala Korouhev do rukou velitele celé té vojenské výpravy, což byl původem brunínský šlechtic, u nás je označován jako Boso z Fichtu, on se ve skutečnosti jmenoval Boso von Wittstum, z latinského Vicedomus, ale potom samozřejmě se tady vžil pro mě z Fichtum a byli to potom tady luteráni, kteří žili na obou stranách zemské hranice, ty jeho potomci. A ovšem trvalo to nějaký čas, než vojsko vyrazilo, zřejmě se čekalo na další účastníky tažení, takže až v pátek 14. června se vojsko vydalo k přesunu k Ústí nad Labem. My přesně nevíme, kudy šli, pozdější české zprávy udávají, že se tak dalo vlastně těmi, dalo by se říci na lokalitu Hrob, na Dubí a na Krupku, čili vlastně ten hlavní proud, můžeme říci, že směřoval přes Cínovec a že se potom všechny tyto tři proudy na té silnici mezi Teplicemi a Ústím spojily, přičemž v Teplicích došlo k takové záležitosti, která je záhadná, protože zde to vojsko sasko-lurinsko-míšeňské, byli tam ovšem i lidé z Horní Lužice, které vedl synovec Albrechta z Koldic, Jan z Koldic. Víme, že ze Zvořilce tam bylo 250 bojovníků, byla tam asi skupina 90 nebo 120 lidí z Chebu, no, takže opravdu to, ten regionální spádová oblast byla relativně široká, ale pochopitelně nebyla to žádná křížová říšská výprava, byla to záležitost čistě sasko-durinská a jejich spojenců. Že tam toto vojsko padlo do kláštera Benediktínek v Teplicích a že surově zacházeli s tamními jeptiškami a že dokonce rozmlátili tam nějaké oprazy a že pošlapali hosty a to proto, že Benediktínky na jaře 1426 uzavřeli dohodu státolity. Tehdejší apatiší v Teplicích byla Alžběta z Wartenberga, ale je tady záhada, protože Ondřej Vodička, který napsal před dvěma lety knihu o osudech českého katolického exilu za husických válek, tvrdí, že teplický klášter byl opuštěn, že se jeptišky rozešly po svých domovech, že byly u svých příbuzných, takže je otázka, proč tento konkrétní údaj vlastně nevzal potaz, protože že by si to tedy Ondřej Řezenský, který byl výborně informovaný, vymyslel, není dost dobře možné. Další taková záhada je spojena s tím, jaký byl vlastně taktický plán Busa z Fichtum,
protože tady máme velký spor. Zda chtěl Busso napadnout jedno vojenské rusické ležení, zahnat ho, uvolnit si přístupovou cestu do Ústí a dodat tam zásoby, a nebo zda čekal na to, až zase Husité spojí, aby na ně udeřil, najednou. Víte, ono je to stejně zbytečná akademická úvaha, protože když prostě Němci přišli k Chabařovicu, tak zjistili, že Husité se spojili v jedno vojsko, že jsou na tom jedném návrši, kterému se říkalo nabíhání, a že jim nic jiného nezbývá, než zaútočit na to spojené husické vojsko. Takže to byl takový, v jednom rukopise je totiž napsáno, že Němci voluérund, a v jednom napsáno voluérund, tedy chtěli a nechtěli. A protože může jít o písařskou chybu a omyl, tak samozřejmě obě interpretace jsou možné, ale v zásadě z praktických důvodů je to jedno, protože Husité už byli spojeni. Problém pro Busa a jeho bojovníky byl v tom, že překonali poměrně velkou vzdálenost, zhruba 65 kilometrů v době 2 dnů, a že přišli do Chabařovic v sobotu večer, v sobotu 15. června večer. A to vojsko bylo horko, ano. Bylo horko, to vojsko bylo unavené, vyčerpané a muselo si odpočinout, absolutně tedy nemohlo zaútočit na Husity. A vyčkalo až do rána, přičemž víme, že zaútočilo 3. hodinu po východu slunce. To je 16. června v neděli, to je dneska zhruba pro 25. června, tak jsem se díval, kdy vychází slunce podle středoevropského času, je to 3 hodiny 52 minuty v Ústí nad Labem. Takže to by znamenalo, že zaútočili krátce před 7. hodinou ranní, to dává logiku, protože nějaký čas si samozřejmě vyžádala příprava, formování vojska, udělení taktických pokynů a tak dále. Husité se uzavřeli ve Vozlové hradbě a tady máme další problém, protože podle některých zpráv, a to českých i německých, ta Vozová hradba byla dojitá. To znamená, že to husické pozice chránil dojitý pás sestavený z vozů. Ale podle některých našich vojenských historiků je to mylný výklad toho, že Husité měli jenom jeden prstenec, protože měli sešikované vozy kolo na kolo. Ale vzhledem k tomu, že české i německé texty hovoří o dvojitém jištění, tak bych dal přednost tedy přece jenom tomu, že ten obraz vypadá nějak takhle, i když to je záležitost až z konce 15. se začátku 16. století. Tady vidíme pokusy našich obdivovatelů Husitů a skupin historického šermu a dalších nadšených zájemců vytvořit teda představu husického ležení, ale pochopitelně do 480 vozů to má dost daleko, takže je to jenom taková orientační, situační představa. Tam vedle máte nákres husické vozové hradby ze známého spisu Liber de Arte Bellica z roku 1437. Ty vozy byly spojeny, aby se nepřevrátily, byly spojeny řetězy a nebo
provazy, ale většinou řetězy v mezerech mezi vozy byly umístěny trsnice a samozřejmě ty posádky vozů byly vybaveny jednak ručnicemi, to znamená píšťalami, hákovnicemi a dále také sudlicemi určenými ke strhávání jezdců z koní. Nástup německého vojska byl poměrně drtivý. Dokonce se jim podařilo převrhnout několik vozů, což byla jediná možná taktika v danou chvíli, převrhnout několik vozů a vzniknout mezeru, proniknout dovnitř vozové hradby a tam rozpoutat řeš. To, jak víme, se potom povedlo několikrát spolu Hiltesrídu v roce 1433 nebo u Lipánu v roce 1434, ale tady se Husité dokázali vzchopit a útok Němců odrazit a tím se ta situace na bojišti zásadně změnila. Němci si stěžovali na dlouhé husické háky, to znamená sudlice, kterými Husité strhávali jezdce z koní a samozřejmě i na tu palbu z děl a ručnic, i když si myslím, že spíše než účinnost tehdejší dělostřelby, to byl zvířený prach a panika, která vznikla v tom zvířeném prachu v letním horkém letním dnu. Je pravda teda, že němečtí bojovníci podlehli panice, začali kvapně ustupovat, utíkat. A Husité je pronásledovali 2 míle od bojiště. Ta staročeská míle má, ono to kolísá mezi 7,5 až 11 km, a protože víme, že je pronásledovali k hradu Kišperk a Krupka, tak to odpovídá od toho běhání asi 15-18 km. Takže opravdu zhruba ty 2 míle. Když se jistě zeptáte, jak bylo početné to německé vojsko, to je velmi obtížné zjistit, protože to ten hlavní míšeňský oddíl měl zhruba asi 3500 bojovníků a když to odhaduji, tak by to bylo něco mezi 11 a 13 tisíci bojovníky, což by znamenalo, že ty síly byly poměrně vyrovnané. V žádném případě neplatí ta čísla, která čteme v kronikách, to znamená Husité 25 tisíc a Němci 70, 80 a v jedné kronice dokonce 150 tisíc. To jsou nesmysly, kterými se tady nemusíme zabývat. Také počty mrtvých, tedy první zprávy hovoří o 900, maximálně 4000 mrtvých, i tak by to byly veliké ztráty mezi 20 až 33% toho odhadu. A uvědomte si, že v 18. století za 7. války, když byla jednotka ztrátu 25%, tak už byla vyřazena z boje, nebyla bojeschopná. Takže ta porážka byla asi opravdu katastrofální a těch mrtvých byla to určitě nejkrvavější bitva ze strany, teda dá se říct, těch intervenčních vojsk, které se pronikly v době husitské revoluce, protože se to vůbec nedá srovnat se ztrátami potom Stříbra, Tachova, Domažlic nebo při obléhání Prahy v roce 1420. Takže to byla opravdu nejkrvavější bitva. Vítězní Husité potom, tím se zřejmě to město Ústí, když ztratilo naději, tak se ta posádka vzdala a Husité zdejší obyvatelé vyhnali. A město vypálili,
to zničení asi muselo být opravdu podstatné, protože když byla založena městská kniha Ústecká v roce 1438, tak tam je ve vstupní pasáži napsáno, že se tak stalo 12 let od zničení města. To znamená, že teprve naplno to město zase začalo fungovat po 12 letech, ale samozřejmě mohou být archeologické nálezy, objevy, které to zpochybní a už se tady člověk se pohybuje na tenkém ledě, protože kdybyste jenom viděli, kolikrát se měnil názor na to, jestli mu obré přihobějání Lichtenburka byl prak nebo ne, tak jde člověku hlava kolem. Ten výsledek byl samozřejmě takový, že Ústí padlo a Husité pronikli teda do oblasti tady východního podkrušnohoří a mohli potom pořádat ta vojenská tažení jak do Horní Lužice, tak potom především v roce 1429-1430 velké tažení do Saska, Norinska, potom velikým obloukem k Norimberku, to je tak jízda, jak je spaněné, předtím ani potom nebylo. Pochopitelně, že událost takového významu a dosahu musela zanechat odraz ve vědomí historické paměti. A já jsem tady připravil text, který vznikl, a to je ten text pod hlavičkou Ústí, že jo? Text, který je obsažen ve Vratislavském rukopise starých letopisů českých. Sám ten rukopis je někdy z roku 1530, ale text toho záznamu je tak z konce 15. z počátku 16. století, ten jazykový charakter tomu napovídá. Já jsem ten text tady připravil proto, aby jsme si spolu tady udělali takový malý seminář při výkladu, při interpretaci pramene, abyste taky ti z vás, kteří nestudovali zrovna rukopis, viděli, jak se postupuje při kritice a při interpretaci textu. Tak, konečně jsme se posunuli dále. Takže vidíte leta Božího předáce na to, co viděli, to svaté Nikto a stalo se z obytě veliké města Ústí nad Labem, a to už si před Ústím řečené Předlice, a že Němci píšenští osadili byli Ústě a brali u něho a pálili, kdy ji šacovali a tak, tady to máte. Tady není vůbec uvedeno, že Ústí byla saská zástava, že jo. A tiskne to té charakteru tomu té saské državy v Ústí, že to byli vlastně takoví teroristé, kteří tady škodili české, škodili obyvatelstvu. A potom po Veliké noci pan Jakubek Bílinský obehrali zkuště s jinými dobrými lidmi. Po Velikonoce byly 31. března, čili vidíte, Ústí bylo obleženo 28. května. Jak je to nespolehlivý časový údaj, který prozrazuje časový odstup. S jinými dobrými lidmi, to znamená s šlechtici. Dobří lidé jsou šlechtici. Jo. V podstatě tady nemáme zprávu o nějakých husitech. A v tom přitáhli k němu páni čeští a kníže Zikuní, kudy gotovi zpražení táborský srdci, kteří byli po Žižkovi zůstali a pilně a snadně dobývali město Ústí a Markrabina saské země i zdroj Srb a Zlužické země, i těch všech zemí až od Rýna táhli, což samozřejmě od Rýna jsem nikdo nepřišel. A má to zase představu, že to je další nějaká křížová výprava, což nebyla. A když jsou přitáhli s velikými hůfy,
ihned Čechové psali ty listy milostivé, takže o tom, že když zvítězí, že budou brát zajatce, a když oni tak, a když protivníci, tak aby šetřili zajatců, ale Němci jim ze sporností houpajíce ve svém množství hrdě vzkázali, že všecky na pořád bude mordovat ty malé, veliké, což v tomto případě znamená jako prosté bojovníky, ty urozené, i ty šlechtice, že jo. Na výměnu korespondence v podstatě nebyl čas, byl čas tak na výměnu nadávek, což bývalo mezi vojsky, která ležela blízko sebe, docela běžně, ale většinou to ještě bylo obvyklé mezi obránci města nebo hradu a obléhateli. Tehdy Čechové modlili se milému Bohu, aby pánu kráčeli pomoc zátě a svatý Václav. Představa, že se táborité modlí k svatému Václavovi, když sami neuznávali k modlitby svatých, je absurdní. To mohli pouze Pražané nebo Silnici. Jen chtěli se Čechové svatou neděli býti, ale Němci mějí se za to, že by Čechové měli úmysl prchnout a utéct si pro prostě veliké, hned za tu neděli bez veškání říkají se zvuky na Čechy. Němci by uvítali jenom jedinou věc, kdyby ty Češi, kdyby ti husité odtáhli, aby to Ústí bylo osvobozeno, že jo, tady to prostě nedává, tedy nedává žádný smysl. A tady je ta zpráva o tom, jak převraceli vozy a tehdy ty prvé Čechové tak obrali dítě, vrátnit a byli na pozádku, když se tak bojí udržet a tak dále. A zbyto Němců na 50 tisíc. Což je úplně samozřejmě absurdní, to v žádné bitvě před průmyslovou érou ani být nemohlo. A Čechov nezabili více než 19, některé prameny odhadují 30, a znamenitého nezabili žádného než Jana Bradatého z Prahy, což je teda pravda, byl první revoluční burgmistr na starém městě pražském v roce 1419. Ten nepoměr je samozřejmě do očí bíjící, ale ty nepoměry byly v pozdním středověkých bitvách. Známe to z Anglie a známe to třeba z Visby, kde se našly hromadné hroby vítězů i poražených a ty rozdíly činí i několik tisíc. Někde se ta bitva opravdu měnila v masakr, ti vítězové prostě se protivníky nešetřili. A potom boji hradní a pánovou korouhevní podkorůhy Německu, mohli mít jenom korouhe svých teda zemí, že jo, to znamená Míšeňskou, Saskou, Durinskou, Klačalo 24, což už je samozřejmě zvýznamnění, protože všichni významní němečtí šlechtici tam klečeli, protože to je mystické číslo 12, které symbolizuje úplnost, že tady všichni ti významní, aby je živili a své večer v zemi vstrkali, dávali se na milost, ale Čechové pro své sily veliké a tak dále, je neživili a všichni na místě zmordovali a ti, kteří utekli do svých Předlic a do Hrbovic, ty zapálili v těch vesnicích a vesnice obestoupili. To se mi zdá jako přímo kruté, ale v husitských válkách víme, že Žižka si takhle počínal v Prachaticích a v Chomutově a i jinde, že byli ti u Lipan také víme, že ti zajatí sirotci byli vyhnáni do stodol a spáleni. Je to středověký způsob likvidace kacířů. Máme to z té velké morové vlny 1347-1352 v rámci protižidovských pogromů, kdy Židé byli vyhnáni do dřevěných staveb a tam spáleni. Takhle se jednalo i s kacíři, s velkými skupinami kacířů. Takže no, odráží to ten vztah tedy k těm lidem, kteří jsou považováni za heretiky. A teď. A pan Jakoubek chtěl zachránit pana Valmberka z Velštejna, vzal ho za sebe na kůň, ale drávy to dozorče postředili za panem Jakubkem a zabili ho a málem zabili pana Jakubka z Řesovic. Prosím vás,
ten Wellenberg a dáme tam další, teda toho, ten Waldenburg, jo, ten... Pro mě to byla vždycky záhada Wellenberg z Bernsteina a nevěděl jsem si s tím vůbec rady. A i poslední práce, která se dotýká bitvy v Ústí, prohlašuje, že to je co pravděpodobně výmysl, že k ničemu takovému nedošlo. Já jsem před těmi 27 lety napsal, že ta zpráva má nějaké historické jádro, ale nedokážu určit jaké. A když jsem si připravoval přednášku pro vás, tak jsem si říkal, no jo, tehdy nebyl internet, tak se pokusím teda to vyhledat přes internet a ty zkomolené názvy jmén jsem si tak, co by to mohlo být, jo? Protože Palacký má ve své edici starých letopisů Valkenberga z Velštejna dokonce. Tak jsem zjistil, že Valkenberg Leštík je ve zvolnou ružici s dřevěnou zvonicí a starými větrnými nimi severovýchodními Drážďany. Tak to se ukázalo jako milná stopa. Pak samozřejmě Wolfenberg ve Švábsku východně od Kostnice to také být nemůže, protože kdo by sem les, že jo? Jsou Švábska a Wolfenberg v Bavorsku, jenom ještěckých biskupů, také sotva. No ale řekl jsem si, Wellenberg, může to být Waldenberg nebo Waldenburg. A tady už mě to navedlo, že to byl rod na německé straně Krušných hor, který patřil k říšské ministerialitě, měl zájmy i v Českém království, dokonce několik těch Waldenburgů si vzalo české šlechtičny, Mechtilu z Wartenberka, jednu zajícovnu Hasenburka a že od roku 1378 drželi hrad Wolkenstein v Krušných horách a bratři Anark a Heinrich Waldenburgové obdrželi od Friedricha I. bojovného v roce 1422 dodržení Chomutov, který husité v roce 1421 dobili, pak zase opustili a z Chomutova není do té Bíliny tak daleko. Takže je velmi pravděpodobné, že se Jakoubek ze Stříbra znal s těmi Waldenburgy a že se jednoho z nich pokusil zachránit. Problém je, že jak ten Anák, tak ten Heinrich přežili bitvu v Ústí, jak vidíte, umřeli 1429 a 1436, což když byl nějaký třetí brat. A co když se panu Jakoubkovi podařilo toho Waldenburga nakonec zachránit a kronika spíšící s odstupem desítek let to jenom prostě zdramatizoval. Takový ucelený příběh. Ostatně celá tahle ta pasáž, která fungovala původně jako samostatné povídání, se stala potom základem pro píseň Slušit Čechům vzpomínati, která byla složena v 16. století a která už je oslavou českých šlechticů, kteří bojovali proti Němcům, ale českých husických šlechticů. Všimli jste si, že tady v tom, té pasáži toho, těch starých letopisů není o víře ani slovo, zatímco v té písni, ano, tady se to jeví vlastně jako česko-německý konflikt. Ukazuje to, že ty vztahy mezi Čechy a Němci i v této oblasti, ani v tom 15. století, tedy rozhodně idylické nebyly. Pochopitelně i na té saské, míšeňské, durínské straně vznikla zajímavá podání. Tam samozřejmě není o tom, že by se němečtí šlechtici klečeli a vzdávali, husitům, naopak bojují do posledního dechu a hrdinsky si počíná zejména Hans Wetzling, purkmistr ve městě Volta,
v Durinsku, který chrání svým tělem hraběte Ernsta Zweichla, který tam na bojišti také zemře. A kdo prchá, to jsou zbabělí prostí bojovníci, zatímco výkvět německé šlechty položí své životy v boji s kacíři. Tam naopak ten náboženský moment je zdůrazněn. Ale samozřejmě to saské vyšinské prostředí hledalo vyníka tak katastrofální porážky. Vždycky se hledal ve středověku nějaký vyník nebo zrádce, který za to mohl. A to veřejné mínění ho našlo spíše po letech právě ve vrchním veliteli Busovi Svictum, kterému vyčítali, že on jako první upustil korouhem dokonce, kterou mu dala markrabenka Kateřina, když uslyšel výkřik zleje, jsme zrazeni, utíkejme, a tím strhl ty prosté bojovníky. A že není divu, protože Buso už dříve dodával husitů, nerespektoval obchodní blokád a dodával jim vozy naložené potravinami a za každý vůz, který dojel na místo, určitě inkasoval dukát, no tím pravdě mnoho nezbohatl, ale vlastně ten jidášský peníz tam je samozřejmě přítomen. A když jsem potom pátral po Busovi Svictum, tak jsem zjistil, že umřel v roce 1437, že byl opravdu ve službách jako těch saských vévodů až v podstatě až do smrti. Ale že měl tři syny, jednoho Busa, jednoho Bernarda, jednoho Apla. A ten Buso je v té písni o zradě před Ústím, která na ten rod dopadá, jmenován jako Bošin, jako malý Buso. Jenomže asi s tím neměli nic společného. Nejhorší z těch synů byl Apl. A ten se potom profiloval jako Reuber-Ritter, jako loupeživý rytíř. A čurák a palič, který v roce 1453 ovšem našel úkolek na dvoře Ladislava Pohrobka v Praze, tak si myslím, že zpětně ta špatná pověst toho rodu, kterou zavinil ten Apl Svictum, vlastně dopadla i na jeho otce, ze kterého byl především mezi Durinky, protože Durinsko bylo do roku 1440 relativně samostatné, teprve potom teda splynulo definitivně se saským kurfiřtvím, takže i ty regionální momenty tady řevnosti hrály svou roli, že mu to přišli zpětně na hlavu. Tady vidíte, že vlastně historik není nikdy s žádným tématem hotov. Že vždycky po letech s odstupem zjišťuje nové skutečnosti, které ho dříve nenapadly. Musím říci, že na sklonku vědecké a životní dráhy je to trpké zjištění, ale nedá se s nimi nic dělat. Je tomu prostě tak. Děkuji vám za pozornost.